neutuchající boj za svobodu. Pane Čapku, úcta k vaší osobnosti je v Anglii veliká. Ale i vzpomínky na dětství. Podívej, to je krása. Ledňáček nosí štěstí. A na nenaplněnou lásku. Kdyby se láska a volnost vylučovaly, volím volnost. Životopisné drama. Mluvíme o tom, jestli prostý člověk může zabránit válce. Člověk proti zkáze. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.